Dámy a pánové, naším dalším hostem je Přemysl Rabas. Pan Přemysl Rabas, kdybyste to náhodou nevěděli, je ředitel zoologické zahrady Safari ve Dvoře Králové. Předtím byl v Chomutově v zoologické zahradě, kde jsme se kdysi poznali. Je to tak. Jako dva odborníci přes nosy. Chování zvířat. Ale od té doby, co jsme se nevěděli, vy jste prošel poměrně zajímavým a bouřlivým vývojem. Já jsem to tak zpovzdálí sledoval, co všechno se s váma dělo. My vás vyhodili z toho Chomutova tam tenkrát. Jo, pomohli mi, no. A pak jste byl ve sněmovně, že jo, za zelený. Taky. Poslanec. Jo, to mě bavilo, no. A teď jste ředitel zase Safari tady. To mě baví ještě víc. A všechno jste zvládnul docela dobře, ne? Nakonec jako... To musí vás posoudit jiný. No já to tak vidím, protože jo, tak... já měl takový dojem, že v tom Chomutově jim šlo o to, aby od vás byl pokojně. Ale no nevěděl určitě, jsem, no. Čím jste jim začal vadit ze zoologickou zahradou. No ze zoologickou ne, ale oni tam s tím jezerem potřebovali něco. No to bylo to Kamencový jezero, toho jsou teď plný noviny. No, jo, tam se kradlo velký. Teď se o tom zase mluví, no. A co vy, proč jste jim v tom bránil, nebo jste to chtěl pro zvířata, nebo co? No mně to přišlo jako hloupý, když je to majetek města, jako aby si ten zisk z toho brali k moci. No to teď a... říkají pořád, no. No, tak já jsem to říkal už tehdy. Tak za to jste dostal jako? No. Ale nedostal. A nedopadlo to výborně, že no, jo? Jako, jako, ten výsledek je úplně skvělý. Jako já do dneška, když se na to vzpomenu, tak jsem dojatej, kolik lidí se za mě postavilo. To já pamatuju, tam oni kvůli vám udělali nějaký odbory založili. 90% zaměstnanců, lidi ve městě, přes noc založili odborovou organizaci, což mi připadá jako světový unikát, že se založili odbory na podporu ředitele. To je pravda. To se asi nikdy nikomu nestalo. To je pravda, to vypadá, že to je vadnej kraj. A to už mi nikdo neveme, prostě tady ty zážitky, no. Ne, to je krásný. No a dokonce je krásný, že jste jí ředitel zase zoologické zahrady ve Dvoře Králové. Ty, co potřeboval bych zmlknul, tak co, tak dneska... Jeden... No, tak kdo to byli? Oni to byli ty, co jsou dneska i v novinách, že jo? Jo, jako Houska, ten je zastřelený, Novák, ten jako si odseděl něco, Markvart je odsouzený. Tak se z nich dopadl nejlíp ještě. Žábková chodí kanálama, no a jako já jsem ředitel ještě lepší zoologické zahrady, než jsem předtím, jako mi to přijde vtipný, no. Prosím vás. Máte dárek? Já jsem si teda vzal celý baťoch, protože jsem si říkal... Jako máte toho víc pro mě, ne? No ne, jako něco plácnete na veřejnosti, že jo? A ono dneska je těžká doba, tak jsem si radši zbalil. Jo, takhle, no ale doba není nejsem tak těžká. Nejsem Číňan, Číňanům to projde, že? Hele, těžká doba není, furt je to lepší, než když jste byl v Chomutově. A co to máme tohle? Tohle, já jsem přemýšlel, co vám vzít za dárek a na ní jsem nepřišel. Mně stačí peníze někdy. No to jo, ale já jsem si právě říkal, že všechno máte už. Ano, že... to máte pravdu. Není potřeba. Pivo nepijete, víno nepijete, jsem teďko zjistil, že jo. Tak... Málo. A tak mě napadlo jako to, co si dáváme s kamarádama pro štěstí takový jako talisman. Sám jsem ho sebral v Africe v jednom národním parku. Jo takhle, byste mě přinesl to, co je vevnitř. Jo. Prosím vás, co to je? To je pro štěstí. Ale musíte říct, co to je. V národním parku Tarangire. Nechte těch řečí a řekněte, co to je. A my to dáváme dobrým přátelům jako pro štěstí. Je to hovno? Řekněte pravdu, pane No Rabas. Je to produkt. Řekněte velmi pravdu. Velmi vzácného přineste zvířete. Mi hovno? Když jsem na nic nepřišel. Nic jiného mě nenapadlo. No ale vidět, že jste se ve sněmovně naučil plno řečí a přitom nesete hovno. Co jste se tam naučil, výbor? No ale tady kdyby... v krabice z Národního parku Tenge Benge. Tohle by tu dáváme našim nejlepší. Moje žena to má, no tady máš hovno, no. Můžete mi říct, který zvíře to... To je slon. To je sloní hovno. No, to nějaký mladší. A je to pro štěstí, ne? Je to pro štěstí. Každý hovno je přece pro štěstí. No, když je to od slona, tak ještě víš, jo? A to je krásný. Byl nádherný zážitek, 1000 slonů, všude to bylo, po stráně plný, neuvěřitelný. A... Jestli chcete, abych se ještě rozbrečil, to se vám nepovede. To se vám nepovede, příště. Ale děkuju vám mockrát. Jsem rád, protože je pravda, že to je asi moje první hovno. To vám nikdo nedá.
a od slona teda obzvlášť. Prosím vás, já jsem, teď to je aktuální věc, máme tady z toho i fotky, a vy jste tam prej byl přímo osobně účastníkem, jak se pálili ty kly. A rohy. A rohy těch nosorožců, tady z toho máme ono, fotky. No. Tady jste vy. To je další, ale to vám nedám. Proč mi nechcete dát tohle? To je bezcenný. Tohle je bezcenný? Neříkejte, to má větší cenu než toho, nebo že toho, kdo má větší cenu. To se právě snažíme dokázat, že to je bezcenný, že to nemá žádnou hodnotu, že ne, se to musí pochopil, zničit. Že no. snažíte no. to. Ono se to palilo, to bylo několik tun, že jo? No několik tun. Tý slonoviny, včetně těch sošek, tam bylo 105 tun. 105 tun. A tý rohoviny z nosorožců 1,3 tuny. To jsem odhadoval tak na 150 nosorožců a 1000 slonů. Já jsem to nejdřív nechápal, jsem si říkal, proč to pálí, za to by bylo peněz, mohli by koupit štěňátka nebo co? To se říká dost často, no, jako a... prodejte to a použijte to na ochranu zvířat. No a vysvětlete mě. Ale tím vlastně roztáčím tu spirálu poptávky, je to prostě nesmyslný. Jo. A oni řeknou, jo, Afričani, my každý rok pustíme na trh 5 tun rohoviny, dovolte nám to, a snížíme poptávku a srazíme cenu a bude to OK. Jenže ono každý rok se zabije nosorožců, že je z toho 10 tun, který tam jdou, a není to vůbec vidět a poptávku to sníží. To je jako kdybyste za socialismu pustil do Prahy metrák banánů a přidal k tomu 3 kila a myslel si, že to srazí cenu, že jo? Jo. Prostě ne, ty fronty ne. zůstaly. A víte o tom, že do dneška velká část zákazníků u nás posuzuje krámy podle ceny banánů? Tam, kde obchodníci vědí, když dají ceny banánů nízko, tak lidi si myslí, že ten obchod je levnej. To prý je taky z komunismu. Jo. No a prostě to takhle je. A problém dneska je, že ta střední třída v Číně, ty lidi, který jako narůstá, ty, co si můžou něco koupit, a vlastně ta poptávka se zvedá. Je tam 1,5miliardový trh, to se nedá nasytit prostě. No, nedá. Jediná cesta, tímhletím teda, jediná cesta je přesvědčit veřejnost, přesvědčit cílového konzumenta, že to není věc k obchodování. No, ale a že tak to vy tam pálíte tyhle ty... To bylo připravený k prodeji? My jsme to pálili ve dvoře roka půl předtím a tady jsme jenom byli pozváni k tomu. Pálil to prezident. Pálil to prezident. No ale tak to bylo připravený na prodej všechno? Původně? To byly, něco bylo z uhynulých silů, něco bylo zabavený, něco, kontraband, různý zdroje, ale oni to prostě vzali a všecko zničili. A vy máte už nějaký poznatky z toho, že když se to pálí, že to tak působí, jak vy chcete, teda, nebo jak chceme? Když Richard Leakey, to je významný ochranář a taky paleontolog, to bylo velmi, velmi zajímavá osoba, protože on prožil dva životy, nejdřív světoznámý paleoantropolog a později ochránce zvířat. A on v 89. poprvé spálil v Keni asi 20 tun slonoviny a v tom okamžiku ten svět se zarazil a výrazně poklesla poptávka. Jo. V Americe, v Evropě klesla cena slonoviny, podařilo se mu to. Naopak jeden čas si podařilo zase Jihoafričanům, že si prosadili, že část slonoviny pustí na trh, že jim to dovolí mezinárodní organizace. Aha. A ono to naopak jako tu cenu vyhnalo nahoru, protože začali být hladoví. Tam je totiž problém, v okamžiku, kdy to zlegalizujete a část pošlete do Asie legálně a vy půjdete do lékárny, tak budete mít vlastně ospravedlnění, protože si řeknete, to, co já kupuji, je určitě z legálních, protože existuje legální trh. Je tam nějaký. V tom je problém. Nesmí být legální trh. Nesmí být. Na druhou stranu, představte si, že bychom pálili prachy. Myslíte, že by tam mělo taky takový dopad? Jako, že bychom pálili peníze? Že by lidi říkali, já už to svinstvo taky nechci. Nevím, jestli by to bylo tak výchovný, jako, ale u tohle, když ale to u máte... u těch prachů tam nejde o nic. Tam nejde tady o jde o život. Tady jde o životy těch zvířat. A další věc je, ono jsou kolem toho ohromné legendy, co všechno. Jako, jaký je využití, že jo? Že to je afrodiziakum a léčivý a na rakovinu už dneska říkají a tak to dále. To je asi ten největší problém v poslední době, že lékárny v Ázii začaly tvrdit, že aby si udělali prostě PR. Tohle je co teda? Tohle je roh z nosorožce. Je to ono. Dokonce z toho jednoho z nejvzácnějších z bílého severu. A že jste to nespálil? My jsme 3-4 kusy nechali jako muzejní exponáty a jinak jsme všechny zásoby zničili. Tak se již tak domluvím, já bych to koupil. No, ale ne, tak promiňte, o tom, že říkají, že to je afrodizie jako na rakovina, vy jste říkal, že ty azijský... Ne, ta rakovina je hlavní problém, že začne tvrdit, že to pomáhá proti rakovině a to víte, když má někdo rakovinu, tak se chytí čehokoliv. Čehokoliv, ano. Je to problém, tohle. Takže... Ale cesta je... Osvěta, dneska ty mezinárodní organizace využívají lidi, jako je nejenom princ William, ale hlavně ty místní celebrity, když prostě budu chtít ovlivnit teenagery v Čechách, aby nedělali blbosti, tak vytáhnu nějakou celebritu, třeba Krause, aby jim to vysvětlil. Že? A já můžu o nosorožcích mluvit. Jasný. Já taky. A tady na to nikdo není lepší. Takže v Číně mají...
Číně má Yao Minga, basketbalistu, který hodně dělá jako osvětu tady v té oblasti, ve Vietnamu zase tu Min, zpěvačku, a ty pomáhají. No. Takže jsou takové osobnosti, ale vy jste říkal, že ve dvoře už jste to pálili dřív. Jo, rok a půl zpátky. Protože, promiňte, my jsme trošku hvězdy v tom chování nosorožců, že jo? No, tak skromně musíme říct, že patří mezi světovou elitu. Že jo? Málo kdo odchoval tolik nosorožců, jako královi rozkázal. No. A já jsem... Oni mi říkali, abych přinesl nějaký zvířátko, ale když chováme jako žirafy, nosorožce, tak těžko se mě jako... Mohl, ale museli bychom vyklidit divadlo, no. No. To nebylo. Ale prosím vás, ty nosorožci, jak to vzniklo, že jsme taková špička? Tak je to zásluha Wagnera, že jo? Wagner v 70. letech dovezl 2000 zvířat a od té doby se tady téměř 6000 zvířat narodilo. 800 zeber, 250 žiraf, 53 nosorožců. A u těch nosorožců je zajímavý to, že on je odchytával na jihu Keni v Národním parku Tsavo a hned z druhé strany je vlastně sever Tanzánie, Národní park Mkomazi. Aha. Tady to je o kousek dál, asi o Tarangire, asi 200 kilometrů. Metrů jako vedle. A Wagner odchytil ty nosorožce na jihu Keni a u nás se množili dokonce v páté generaci, což je taky unikát. A po pěti generacích se vrací zpátky do té Tanzánie, vlastně do stejného místa, kde žila prababička. A vy je tam vozíte, no ale já jsem sledoval posledně, nebo posledně to třeba nebylo, co já to sledoval, že ho tam odvezli. My jsme tam odvezli toho našeho nosorožce ze Dvora Králové a teď se čekalo, jestli on se tam zase rozmnoží, že byly to nějaký nervy. A oni jsou dvě věci, dva nosorožci. Jedno je černý nosorožec, taky velmi vzácný. Ty jsme tam odvezli, ty se tam množí, ta samice už měla dvě mláďata, dokonce holčičky a ten samec dokonce nějakou angličankou, co tam přijela taky, takže tam máme 2,5 mláďata. Tak oni tam výborný to je. A teď má letět ještě Eliška za ním, aby jim tam nebylo smutno. A Eliška je teďko další nosorožec černý. A to, o čem vy mluvíte, to je v Keni, to jsou severní bílí, ty nejvzácnější dneska jsou poslední tři na planetě. Jsou tři jenom? Poslední tři na světě, naši, tam. A to jsou naši, čili to jsou Češi? To jsou Češi, jo, jo. A dokonce rozumí česky, když tam ty ošetřovatele naši byli zaučit ty černoušky, tak dneska tam jdete a slyšíte Honzu Žďárka z naší zoo, on tam není, dělá u nás, ale černoši mají i tu intonaci. Pojď, jo, jo. Úplně přesně se to naučili. Naučili, no. A protože ale ta přirozená reprodukce nevyšla, tak dneska se vlastně dal dohromady tým těch nejlepších lidí na celém světě přes reprodukci. San Diego je do toho zapojený, lidi z Berlína, z Mnichova, Italové. A snažíme se vypracovat techniku umělé reprodukce, jak odebrat vajíčka těm zvířatům. My máme v bankách semeno z několika samců, které už jsou dávno po smrti. A přenést ty embrya vzniklý v laboratoři potom chceme do příbuzných nosorožců, do samic jižních nosorožců. A to by byla cesta, jak je zachránit, protože by se dalo těch embryí nasekat velmi velké množství, pokud se nám podaří odebírat vajíčka v dostatečné množství a uchovávat je jako embrya někde u ledu. Ale to jde o toho bílýho nosorožce. A dá se říct, že Češi držej bílýho nosorožce v podstatě ne, dá se říct, že severnímu nosorožci prodloužila královědvorská zoo život na planetě, nebo pobyt na planetě. Pobyt na planetě. My jsme mu dali prodloužený time. No, no ty tři, co tam vyjde, jsou, nebo ne, díky nám. Jsou odchovy u nás. A ještě mě řekněte, co takový jsou, kolik je nosorožců teď ve dvoře? Asi 17. 17, to je hodně, že? Je, to jako jen tak nikdo nemá. No ne, ale třeba ten nosorožec, jaký to má zvláštnosti, když budu chovat nosorožce? Tak pro nás... On je útočný, ne? No, tak... No říká se, že on se rozeběhne rychle. Je, jo, jak to říkal Verich, volá ze předu, koně ze zadu, blbce ze všech strán, tam je to nejhorší. Vždycky je potřeba ty zvířata respektovat. Ne, on je rychlej. No, a zase špatně vidí. Takže když na vás běží třeba v Africe, fakt se rozuří, tak je potřeba stát, vydržet s nervama a na poslední chvíli úkrok stranou a on proběhne. Já už vidím, jak tam... Promiňte, zkusil jste to? Já jsem takovej tolerantní, přátelský, takže na mě ty zvířata Já si představím, jak se on se řítí, já si říkám, počkám, teď uhnu. Ještě chvíle, on uhne taky za mnou, nabere mě a letím do vzduchu a jenom řeknu, tak to je rabas kecal, čověče. Přemysl Rabas!